Historie českého zločinu. Díl 130. Vrahovy nevěsty. Komentuje policejní historik Miloš Vaněček. Sehnal jsem nože, provazy, něco na omámení a taky jed, kdyby bylo nejhůř. Já mám revolver. Dobře. A tady jsou dvě láhve kořalky. Do téhle jsem přimíchal uspávadlo, aby se nebránil. Nepopleť to. Píše se rok 1883. Na Moravě a v okolí Vídně se pohybuje podvodník Hugo Schenk. Se svými oběťmi se seznámí přes inzerát, lstí z nich vyláká peníze a zmizí. Kruce má dva kumpány, svého bratra Karla Schenka a Karla Schlosarka. S tím se seznámil ve vězení, kde si Hugo Schenk odpikával trest jako sňatkový podvodník. Jako svoji další oběť si vyhlédli mlynářského tovaryše Františka Podpěru. Ten si dal do vídeňských listů inzerát, že schání práci a byt. Hugo Schenk mu odpověděl a vydával se za strojníka v parním mlýnu ve Štenberku na Moravě. Nabídl Podpěrovi místo skladníka a k tomu byt s kaucí 500 zlatých. Podpěra na nabídku kývnul a chtěl se jet na místo podívat. Schenkův plán byl cestou ke mlýnu Podpěru napadnout, zlikvidovat a sebrat mu peníze na kauci. Která láhev je ta s tím uspávadlem? Druhá je? Já nevím. Neoznačil jsem je. Sakra. A pak už to šlo s naším plánem z kopce. Nedošlo nám, že člověk, který celý život tahá pytle s moukou, bude mít takovouhle páru. Taky, že měl. A když na něj Schlosark namířil revolver, srazil mu ruku a začal se bránit. No, drž ho pořádně. To nejde. Toha je. Ten chlap se rve jak o život. Však taky jo. Dej ty pracky pryč, nebo... Tak už to skoncuj, Karle. Seber mu ty prachy. Ještě nemá dost. Ty peníze nedostanete. Dej to sem. Jo. On mi snad zlomí ruku. Sakra, utíká. Hugo, ne. Jak je to možný? Teď si vystřelil aspoň třikrát. Jsem ti říkal, že ho máme otrávit, bylo by to jistější. Ten revolver je nějaký špatnej. Měl si mi pomoct a nejenom čumět. To by uměl každej. Poslouchej, já akce plánuju. A ty seš tady na špinovou práci, jasný? Ano, to už je jedno. Teď mizíme. Běžel dolů k nádraží, určitě to nahlásí rovnou policajtům. Sakra. Do vyšetřování tohoto případu se postupně zapojili vedle rakouských i čeští policisté a četníci, protože trojlistek vrahu působil na velkém území tehdejšího Rakouska-Uherska, na Moravě, ve Vídni i v Prešpurku, dnešní Bratislavě. Napadení mlynářského tovaryše Podpěry nakonec na policii nahlásili lékaři z nemocnice, kde se nechal Podpěra ošetřit. Měl štěstí. Tři střely mu způsobily jen povrchová zranění, takže první výslech mohl policii poskytnout okamžitě. Tak, pane Podpěro, jsem policejní rada Breitenfeld a tohle je detektiv Gubica. Povídejte. Jeden z těch dvou... Podrobnosti přepadení probereme později, ale teď rychle potřebujeme vědět, jak pachatelé vypadali. Budou nedaleko. Ano, jeden z těch dvou byl docela vazba. Velký, trochu zavalitý a měl tmavé vlasy na pěšinku. A jizvu na bradě. Ten druhý to byl ten typ, co na něj letí ženský. Vysoký, štíhlý, tmavé hnědé oči a knír. A ukecal by i mrtvýho. Do toho lesa mě vlastně poslal na smrt. A já mu to zbaštěl i s navijákem. Karle, teď už si musíme dávat bacha. A změnit strategii. Už žádný živý svědci, rozumíš? No to jo. Ne jako s Podpěrou. Takže není nic jednoduššího, než oblbnout ženskou a sebrat jí prachy a zbavit se jí. Jo, máš pravdu. No. Ženský se nedovedou bránit, tak jako ta mlinářská vazba. Mrkej. Noviny jsou plný inzerátů. Aha.
Ošklivky hledají manžela. Hele, většinou služky, kuchařky anebo hospodyně. Ale i bohatší se najdou, který nikdo nechce. Jsou naivní a upnou se na kohokoliv, kdo o ně projeví zájem. Stačí se najít nějakou zvěnem. Milovaná Josefino, ani nevíte, jak jsem rád, že jsem vás našel. Jste vzácná duše, hodná obdivu. Co byste řekla svatbě letos v květnu? Dají vám rodiče příspěvek na zařízení našeho společného hospodářství? Váš Hugo. O, drahý Hugo, nesmírně se na vás těším. Již mám připravené peníze na náš nový společný domov. Vaše Josefina. Drahá Teresko, uděláte mě šťastným, když budete souhlasit se sňatkem. Dají vám rodiče věno? Váš Hugo. Milovaný Hugo, i já se těším na svatbu. Budu celá v bílém. Ano, rodiče souhlasí s navýšením věna dokonce o 300 zlatých. Vaše Tereska. Miluji vás. Miluji vás. Miluji vás. Jako první oběd si Šenk vybral Josefinu Tymalovou, která pracovala ve Vídni jako služebná. Měla za ním přijet do Hranic na Moravě. Prý tam má rodinu, která ji chce představit jako svoji nevěstu. Šenk ji napsal, aby si sebou vzala všechny své cennosti a spořitelní knížky. Šenkův bratr Karel mezitím našel vhodné místo pro vraždu. Vykonavatelem měl být opět Šlosárk, který před Tymalovou vystupoval jako Šenkův sluha. Tymalová za Šenkem přijela 20. května 1883. Přijela přesně ve 12 a byla ještě ošklivější, než jsem čekal. Táhla dva kufry. Ty jsme se Šlosarkem nechali na nádraží, kde se pro ně vrátíme pozdějc. Brácha nám všechno připravil. Nedaleko cesty do Černotína je Rokle a Hluboká Tůň. Brácha tam schoval pro vás a nanosil kameny. Já jsem namíchal do vína něco na omámení. Hugo, nedovedete si představit, jak jsem se na vás těšila. Je mi ctí, slečno Josefino. Toto je můj věrný sluha Karel. Těší mne, jestli dovolíte, vezmu vám tašku, aby se vám šlo lépe. Děkuju. Ráda vás poznávám. A kam vlastně jdeme? K mojí tetě. Ona vás chce hrozně poznat. Je to kousek po lesní cestě. Je tu nádherně. Já jsem tak šťastná. Hugoušku. Pane, za chvíli budeme na místě. Na místě? Ano. Chtěl jsem vám něco ukázat, Pepičko. Překvapení. Jste určitě po té dlouhé cestě unavená. Odpočineme si na pohádkovém místě. Tak a jsme tady. Není to nádhera? To je ale krásné jezírko. Voda je tak průzračná a tak hluboká. Posaďte se tady, mladá paní. Mladá paní ještě ne. Zatím pořád ještě slečna. Ale už brzy budete, Pepičko. Ano. Můj sluha připravil nějaké občerstvení. Nedáte si se mnou víno? Je výborné. Ráda si dám, ale jenom malinko. Tak. Na nás. A až do dna. Na nás. Co pak? Nechutná vám? Nevím. Není mi nějak dobře. To bude tím horkem. Zůstaňte se. Je mi mlo. Už je mimo. To byl fofr. Dal jsi tam toho konskou dávku. Dělej, prohledej jí věci. No. Tady! Peníze. A spořitelní knížka. Dej to sem. No a vezmi i hodinky a ten zlatý řetízek. Tady je pro vás. S vaší. A tyhle kameny k ní přivaž. No, tak musí se to pořádně utáhnout. Co to děláte? Rychle. Sakra. Budí se. Pomoz mi odnést rychle. No, ty šutry a ta ženská dohromady. To je hrozná tíha. Fofrem s ní do vody. Musím stěhnout vák.
Večer jdeme do divadla. Co to děláte? Proboha, ne? Pomoc! Ne! Prodali jsme šperky, kufry i oblečení. Celkem to i s penězi hodilo něco přes 800 zlatých. Z toho jsme nějaký čas vyžili. Cestou do Vídně jsem ještě stihl poslat dopis tetě nebohé Josefiny, Kateřině Tymalové, do Českých Budějovic. Dozvěděl jsem se, že má nějaké úspory. A navíc mě znala jménem, tak jsem nemohl riskovat prozrazení. Milá Kateřino, již je na čase, abyste poznala svoji novou rodinu. Z vašich dopisů dýchá tak vřelý cit k neteři Josefině, že naše společné setkání již nelze odkládat. Četl je i můj dobrý přítel, který by vás velmi rád poznal. Doslechl se, že jste stále svobodná. Hledá si nevěstu a dosud neměl štěstí. Najde je u vás? Budeme všichni čekat s otevřenou náručí v pechle. Přijela za týden s celým svým majetkem v podobě dvou spořitelních knížek. Dál to šlo hladce. Osamělý lesík podal Dunaje, nůž a lovas. Šlosark odvedl dobrou práci. Detektive Gubico, pohnuli jsme se nějak s tím případem přepadení Podpěry? Bohužel. Máme jen pár svědků, kteří pachatele viděli na nádraží, ale jinak nic. Prý odjeli vlakem do Vídně a slehla se po nich zem. Dobrý den. Promiňte, že ruším. Jsem doktor Bušman. Jdu nahlásit, že mi zmizela služka. Služka? Ano. Terezie Ketrlová sloužila u mě, vařila, uklízela. Kdy jste ji viděl naposledy? Před měsícem. To jsem odjížděl s manželkou do Itálie a Terezie se nám měla mezi tím starat o byt a o Bixi. Bixi to je náš pes. Aha. Když jsme se včera vrátili, našel jsem byt zamčený po Tereze a Bixi ani stopy. A nemohou být třeba někde u příbuzných. To jsme si se ženou nejdřív mysleli také, ale tam o nich nikdo nic neví. A v kuchyni byl navíc hrozný nepořádek, všechno jídlo bylo zkažené. To by Tereza nikdy nenechala, byla pořádná. Vypadá to, jako by odešla náhle a neplánovaně. A nebo počítala s tím, že se vrátí. Co sousedé, nevědí něco? Sousedka ji viděla naposledy 4. srpna v doprovodu toho jejího mládence. Měla prý na sobě cestovní šaty a v ruce malý kufřík. Vypadalo to, že se chystají odjet. Jednou jsem toho muže u nás před domem také zahlédl. A mohl byste ho popsat? No. Vysoký, štíhlý, tmavé vlasy a knírek. Elegantně oblečený. Pane veliteli, ten popis sedí na jednoho z pachatelů v případu Podpěra. To máte pravdu. Pane Bušmane, víte o tom nápadníkovi vaší služky něco? Ani moc ne. Ani jméno neznám. Seznámili se prý na začátku léta přes inzerát. Ale bylo mi divné, že zrovna takový pěstěný fešák si začne něco s obyčejnou služkou. No, Tereza byla hodná holka, ale zrovna krasavice to nebyla. Víte, jak to myslím? Hugo, ta
tady je nádherně. A ten výhled. Podívejte. Počkejte, až dojdeme k Rokli. Tam se vám bude líbit. Terezie Ketrlová. Krasavice opravdu nebyla, ale o to víc byla oddaná. Pozval jsem jí na výlet za město. Byla nadšená. Připomněl jsem jí, aby si sebou nezapomněla vzít všechny své cennosti a úspory, aby jí je v opuštěném bytě nikdo neukradl. Plán jsem se tentokrát rozhodl provést sám, bez šlosarka, abych se nemusel dělit o peníze. Bohužel ta ženská sebou vzala i toho doktora Čopla. Ale no tak, Bixi, dost. Nějak vám nedůvěřuje. Ale ty si zvykneš, viď, holka moje? Určitě si zvykne. No, a už jsme tady. Posadíme se? Ani živáčka tu není. Hugo, doufám, že mě tu nepřipravíte o čest ještě před svatbou. Ale to bych si nedovolil. Popravdě byla tak ošklivá, že mě to ani nenapadlo. Napadl mě geniální plán. Vzal jsem si sebou revolver. Pak jsem jí ho ukázal, aby se přesvědčila, že není nabitý, a přiložil jsem si ho ke spánku. Hugo, co to děláte? Vždyť není nabitý. Zkuste to taky. Je tak těžký. Já nemůžu, bojím se. Ale vždyť jste věděla, že není nabitý. Zkuste vystřelit. Bude to legrace. Tak dobře. To bylo vzrušující. No a ještě jednou. Zkuste si ho taky přeložit ke spánku, tak? Dobře. Tak ještě jednou, ale už naposledy. A to už taky zmrkni, bestie. Jeden náboj jsem tam nechal, aby se zastřelila sama. Nebudu si přece špenit ruce. Byla na místě mrtvá. Pak jsem znova nabil a dorazil toho psa. Už mi lezl hrozně na nervy. Vzal jsem si spořitelní knížky a šperky a jí jsem hodil i s tím čoklem do rokle. Šink si touto vraždou přišel na 1200 zlatých a dalších 1400 v cenných papírech a ukradené šperky daroval své milence Emílii. Policie po Terezii Ketrlové začala pátrat, ale zatím marně. Zdálo se, že tajemný případ nebude vyřešen, ale pak příbuzní nahlásili na policii, že pohřešují Kateřinu Tymalovou a její neteř Josefínu. Ty se také svému v okolí pochlubili s nadějným nápadníkem. Pátrací hlášení dostal i policejní rada Breitenfeld z vídeňského policejního ředitelství a hned si vzpomněl na případ Ketrlové. Napadlo ho, že spolu oba případy souvisí. Také už měl informaci, že nedaleko hranic na Moravě byla v jezírku nalezena mrtvola ženy. Identifikace potvrdila, že jde o Josefinu Tymalovou, Šenkovu první oběť. Za týden byla vytažená z Dunaje na rakouské straně další mrtvá. Jedná se o mrtvolu ženy 30 až 40 let. Detektive Gubico, podívejte se na ty dvě bodné rány na krku. Zcela nepochybně smrtelné zranění. A kámen uvázaný kolem těla. Musela být ve vodě minimálně měsíc. Z obličeje už nic nezbylo. Ale podívejte se. Na košili má monogram KT. A tady na prádle také. Kateřina Tymalová. Už 2 měsíce pohřešovaná. Skončila stejně jako její neteř Josefína. Někdo nám v Rakousko-Uhersku vraždí mladé ženy a hází je do vody. Vidíte? Ano. Stejný je i způsob uvázání kamene na těle. Jsem přesvědčen, že jeho obětí se stala i Terezie Ketrlová. I když její mrtvolu jsme ještě nenašli. Musíme kontaktovat české četníky, jestli nemají další indicie. Ti objevili první tělo. Blízcí obětí vypověděli, že obě ty malové byly naposledy viděny s nějakým Hugo Šenkem, se kterým si předtím dopisovali. To je zásadní stopa, kolego.
Shodné je i to, že všem třem dámám po zmizení vybral neznámý muž spořitelní knížky. Takže motiv je jasný. Popis podezřelého se u všech případů také shoduje. Mladý muž, hnědé oči, vysoký, tmavovlasý. Během prosince 1883 policie zjistila, kdo je záhadný Hugo Schenk, a potom nebyl problém zjistit, že už byl jednou odsouzen pro podvod a falešné nabídky k sňatku. Propuštěn byl v březnu 1883, tedy krátce před první vraždou. Zatímco po něm policie pátrala, Schenk nelenil a zavraždil se Schlossarkem a bratrem Karlem další, v pořadí už čtvrtou ženu. Šlo o služebnou Rozu Ferenčijovou. K vraždě došlo 29. prosince v osamělém údolí nedaleko Prešpurku dnešní Bratislavy. Róza, Rózička, tahle jediná byla pěkná. Až mi bylo líto. Ale měla naspořený peníze a ty jsem potřeboval. A kdyby ta husa nestratila spořitelní knížku, zabil bych ji mnohem dřív. Takhle se to celý protáhlo, než dostala novou. Pak už to bylo rychlý. Zabili jsme ji sekerou. I ona skončila v Dunaji. Policie vypátrala poslední místa Schenkova pobytu v Linci a ve Vídni. Podařilo se zjistit, že 8. ledna odjel večerním vlakem do Vídně. Detektivové vypátrali jeho adresu ve vídeňském obvodu Rudolfsheim. Doma ho nenašli a tak hlídali před domem. Snad se brzy objeví. Je půlnoc, hospody už zavřeli. A jestli byl někde pít, tak už ho snad vyhodili. Jenom jestli nepřespí u nějaké dámy. Tak to mi ani neříkejte. Další mrazivou hlídku bych už nemusel přežít. Hlavně, aby to přežila ta jeho dáma. Hleďte, někdo jde. To je asi on. Schovejte se. Tak, a už je doma. Jdeme. Ale pozor, detektive. Bude ozbrojený. A nejspíš nebude váhat střílet. No, tak tiše. A opatrně. Je tu tma. Nic nevidím. Posvítím baterkou. Ale malinko. Pojďte. Tady jsou schody. Slyšíte to taky? I přes dveře. On usnul. Ani si nezasnul. Pod dveřmi prosvítá světlo. Připravte si zbraň. 3, 2, 1. Teď! Stávat, Schenku! Co je? Policie! Jste zatčen! Oblečte se! Zatčen? Za co? Však vy dobře víte. Jo... Že jsem svět zbavil několika starých a ošklivých krabic? Za to byste mi měli spíš poděkovat. Devátého ledna 1884, 9 měsíců od prvního přepadení, byl Schenk odvezen do věznice. Pár hodin po Schenkovi byl začen jeho bratr Karel Schenk a Karel Schlossark. Při domovních prohlídkách policisté našli šaty a šperky zavražděných žen a také fotografie a korespondenci s dalšími 8 ženami. Schenka i Schlossarka poznalo několik svědků, včetně Františka Podpěry, který byl jedinou Schenkovou obětí, která přežila pokus o vraždu. Schenk se po celou dobu vyslechu choval drze a cynicky. Já nikoho nezabil. To bych nikdy neudělal. Vraždil Schlossark a Ketrlová. Teď ta se zastřelila sama, ne? Máme důkazy, že jste se na všech vraždách podílel a přiznání je polehčující okolnost. Hele, stejně mě čeká pro vás. A jestli vám něco řeknu nebo ne, na tom nic nezmění, že? Thank you.
Všichni tři se nakonec k vraždám přiznali. Během vyšetřování vyšlo najevo, že Schenk byl celou dobu ženatý, ale jeho žena s ním nežila. Prý si vydržoval milenky, včetně Magdaleny Vimrové, která jednoho dne také záhadně zmizela. Jestli se stala pátou Schenkovou obětí, to se už nedozvíme. Schenkův bratr Karel se ani jedné vraždy neúčastnil přímo, ale věděl o nich, pomáhal je plánovat a dostával podíl z ukradených peněz. Byl proto souzen stejně přísně. Hugo Schenk, Karel Schenk a Karel Schlossart byli za 4 vraždy, loupeže a 1 pokus o vraždu odsouzeni k trestu smrti provazem. Schenk do poslední chvíle lítost nad svými činy neprojevil. We'll be right back.